příště jděte nesmí za tuto překážku zajít, jinak je vyloučen, jak na to je stíněná záleží vedla. Takže jazda Napechová nám odstartovala. Reprezentantka jezeckého klubu Šťárnov nám předvádí mladého koně Víráma. To začínající kůň. A taky si zvede velice dobře. Většina listů, která prodajevala do rozostokování, takže je poprosí, aby se to nachystala, že hned po skončení bude nastovat rozostokování, že bude na 5 překážkách a překážky nebudeme zvyšovat. Tento příškový parkour necháme tak, jak je, takže nebude se zvyšovat překážky a rozostokování hned po skončení posledního místě proběhne. Takže Jarča Napechová má poslední překážku před sebou.